What's up, homies? Vítejte u dalšího videa. 2 měsíce uplynulo jako voda od začátku roku, kdy jsem si stanovil nějaký plán, tak jsem si řekl, že udělám takový krátký update video, protože jsem makal celou tu dobu, tak abyste byli v obraze, co se děje, kde všude, co můžete sledovat. Pokud si nováček na tomto kanále, zajímá se o tvorbu hudby a všechno kolem toho, neváhej, dávej dole odběr, připoj se k naší malé komunitě tady a jdeme na to. První taková věc, kterou bych chtěl říct a strašně vám poděkovat, je, že už je nás tady momentálně aktuálně, co točím tohle video, 750, což z pohledu YouTube obecně je strašně málo, ale když si představíte narvaný klub, kde je 750 lidí, to už je slušná party, takže díky moc za to. Určitě taky dejte odběr na můj druhý kanál, kde přidávám jenom beats, pokud se vám líbí moje tvorba, pokud chcete být v obraze, co aktuálně dělám, pokud se vám líbí ty podkresy, které dávám k tady těm videím, tak většinou je najdete právě na tom druhém kanále, najdete ho tady a určitě bude linky dole. Další věc, kterou bych vám chtěl říct, je, že web je plně doladěný, funguje, už je to tam všechno vyšperkovaný, takže běžte se podívat, najdete tam vždycky odkaz na moje nejnovější EP nebo album, který dám pod svým jménem, potom samozřejmě mám nějaký další projekty, o kterém se budeme bavit mimochodem dneska, taky vám ukážu track, který jsem udělal na ten projekt a ukážu vám v podstatě, jak vznikal. K tomu se dostaneme ale za chvilku, takže web dole v popisku, infokartách, klikejte, mrkněte na to, dejte mi feedback, jestli se vám líbí nebo ne. Zároveň, pokud jste třeba umělec, líbí se vám nějaký můj beat, můžete si ho tam koupit. Neváhejte, klikejte, kupujte, je to easy, jo, dostanete beat v plný kvalitě. Nechtěl jsem dělat žádný Patreony, nepřijde mi to fair. A obecně ten model nemám úplně rád, i když tomu jako rozumím a některým umělcům to perfektně vyhovuje. Já úplně nejsem toho příznivcem, takže jsem zvolil tuhle cestu. Prostě pokud chcete tu moji tvorbu podpořit, kupte se normálně beat, tak jako kdybyste byl umělec a dostanete prostě jako hudbu ve vysoké kvalitě určitou, prostě za tou vaší podporou je nějaká protihodnota. Ale samozřejmě pokud jenom chcete, pokud ne, nic se neděje, pohodička, aspoň si tam ty beaty můžete poslechnout. Další věc, kterou chci říct, je, že tenhle týden budu mít 2 releasy. Někdy během týdne doufám, nebo možná až o víkendu, nevím, ještě se rozhoduju. Vydám track, takový lo-fi, bude to klasicky na Spotify pod Igor Pirov. V pátek bude release EPčka, 2 skladby, jo, takový elektrověci, bude to pod mým starším pseudonymem, no, prostě pod jiným projektem Zavolux. Odkaz, abyste si mohli udělat pre-save na Spotify, je dole v popisku. A z dlouhodobého hlediska jsem si řekl, že veškerý takový ty spíš hiphopovo, rapový věci budu dávat normálně jako klasický Igor Pirov. Takový ty nějaký elektro a tak dál, prostě budu házet tady na Zavolux, kde jsem předtím vydal ten 80 style album. Takže lo-fi, tenhle týden, Igor Pirov, Spotify, Apple Music, všechny platformy, Electro EPčko, Zavolux, opět Spotify, všechny ostatní platformy. To už má release day, to bude v pátek, příští 1. března. A dneska si ukážeme jeden z těch 2 tracků, který jsem dělal. Tak jo, doufám, že se vám to bude líbit. Tady je ten track. Thank you.
Jak jsem říkal, CD track EPčko bude v pátek, takže nezapomeňte dole kliknout na link, dejte si pre-save, pokud používáte Spotify, pokud používáte nějakou jinou platformu, v pátek to tam bude, takže myslete na to. Tak jo, díky moc, že jste se koukali, uvidíme se u dalšího videa.